Ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a já vás vítám u dnešního videa ze série Craft the World. A já jsem tady chviličku hrál za kamerou a už se mi tady začaly spavnovat tyhle ty potvůrky krysy. Což je jedině dobře v tuto tu chvíli, protože budem potřebovat kůže z nich, že jo, to je jasný. Vytvořil jsem tady pár postýlek, takže trpaslíci už si můžou chrupnout, když to tak řeknu. Tady jsem našel dokonce pavoučiska, takže na ty se vrhneme ještě až určitě za delší dobu. A koukám na to, že už tady začínáme mít i docela nějakou společnost, takže tady mi ještě padnulo z něčeho, nevím, teď konu by si nemůžu vzpomenout, z čeho mi to vypadlo. Mi tady vypadnula šavle. Je tam teda mumie, takže jako asi z nějaký mumie předpokládám. Kdo by to byl řekl, Deimos Genius. Tak, potřebujeme ještě jeden klacek vycraftit akorát. Takže vycraftneme si jeden klacek pro toho jednoho, co tady zbývá. Čekej, který mu to bylo? Tady tomu. Šup. Je to tam. Tak, zkusíme se tady s tím trošku poprat. Už bychom trošku nějakou šanci proti těmhletěm sičákům měli mít. Koukejte na to, tím už dáváme docela dobře. Tady ta mumie mi ještě trošičku dělá starosti, dává docela velký šlupky, ale už to není tak hrozný, jako to bylo ještě před chvílí, protože tyhle ty dva díly nahrávám hned po sobě. Jinak už tady teda mám připravenou pěknou ložnici pro trpaslíky. A tady teda máme tu jeskyni, jsem tady vlastně prokopal, tady vykopem potom určitě i to uhlí. No a co dneska? Dneska určitě budeme pokračovat co nejrychleji tady, protože za chvilku už se nám spavne první monster portál lidi. To bude fail. Fail, největší fail. Věřte tomu nebo ne, ale to totálně podělám s prominutím. Tak, my si vycraftíme nějaký ilumináty tady. Jinak jsem za kamerou lehce těžil dřevo, takže vidíte, že toho dřeva mám teďkon 58. To je tady v této hře. To je v této hře prostě tolik dřeva, lidi, chápete to? Oh my god. Tak, tady dáme svíčku a tady dáme svíčku, zatím jenom tak jako provizorně. A mě by zajímalo, kde jsou takový ty podpory, které můžu stavět ručně, protože to je úplně nejlepší věc. O, my už tady máme dokonce, můžeme stavět i brnčo. No jo, že na to, abychom mohli stavět brnčo. Tak na to budeme potřebovat provázky a předpokládám, že provázky budou tady z těch lamo ovcí, že z toho bude vlna, aspoň teda doufám. Rovno vytěžíme nějaký dřevo tady si. Je z toho vlna? Vypadá, že má na zádech vlnu, že jo? Jo jo, vypadá to, že asi měli vlnu. Tohle bychom mohli zničit, z toho sem chodí příšery v noci. To zničit můžeme. No asi se půjdeme podívat tady do té první pyramidy, nebo to si necháme na příště. To je otázka. Toť otázka, tyjo, teďko nebo příště. Ej, tam nemůžu. Pyramida mi blokuje můj spell. Škoda, škoda. Jinak ještě jsem teda neviděl písečnou bouři, takže uvidíme, že ji, doufám, že ji uvidíme brzy společně tady. Protože prý to je docela ostrý. Prej to je hodně ostrý, co jsem čet na vikině, takže jsem na to zvědavej. Jinak máme, počkejte, že máme máme 5 trpaslíků, ale jenom 4 postýlky obsazený. Joj, hele, bouřka, teď jsem říkal, doufám, že ji uvidíme společně. Pojďte se, to nese trpaslíka pryč, vidíte to? To je jako fakt, a i teme mi to odneslo. Počkej, to mi jako toto trpaslíka jako teď zabije, nebo co to s ním udělá? Teď jsem to říkal, že doufám, že ji brzo uvidíme, tyjo, já jsem to doma je přivolal. Pojďte se, jak mi to nesete i teme pryč, ne? Rozházelo to úplně všude. Takový tornádo písečný. Tak to je docela maso tohle. No a tyto trpaslíci budou sbírat jak trumberové. A to slepici jak to nese i. Jsem to normálně přivolal to tornádo lidi. Normálně jsem to na ferovku přivolal. Tak jo, necháme to pozbírat. To mi to jako chcete říct, jako že mi to odnesl věci ze skladu všechny nebo jak? Se nechtěl. Nevypadá, že by mi to odneslo věci ze skladu, spíš jako to, co se tady asi válelo. To, co se tady asi válelo, to spíš vzalo, to, co nestihli oni odníst, sičáci. Jasně, vykoupej se, v pohodě. Co, už půjdeš dál? Jo, už jde dál. Hej, máme pana kaktusa, takže ho můžeme rovnou pokácet, tohle taky vyndáme. A tady bych chtěl dát takhle písek. A tady dáme taky písek, ne?
Jaký je vůbec rozdíl v písku, co se týče defenze? Durability 2, hlína 4. To bychom měli předělat aspoň nahliněný, tyjo. Protože ten písek docela rychle potom ty potvory rozbijou. Ne, ne, já chci vyměnit ten front, ten přední. Aspoň jenom takhle prozatím, aby mi to ty potvory tak rychle nerozflákaly. Už tady vypadá jak v tom prvním levelu, ne teďko, no. Co tady děláš? Když si máš pozbíráno, tak běž domů. Šup, padej. Ono by to potom dopadlo tak, že by tam zůstal, musel být domů pěšmo. Tak jo, hele, teďkon tady můžeme vytěžit takhle ty věci, co tady máme. Lístečky se určitě budou hodit. A přemýšlím, jestli tady budeme kopat už dál. Tady to asi necháme, tady to je takový odkrytý, tady taky. Že tady ten první level si necháme takové jenom, nevím, no. Pak tady postavíme nějaký velký hrad, asi bude krásně, že tady postavíme nějaký hrad lidi. Na to se těším úplně ze všeho nejvíc. Tak jo, teď bychom taky měli dovybavit trpaslíky, takže potřebujeme jeden krumpáč, druhý krumpáč, třetí krumpáč. Takže potřebujeme tři krumpáče. Minecraft confirmed. Tak, raz, dva, tři. Tak už to začíná. Takže potřebujeme tři krumpíky. A potom ještě potřebujeme kolik sekirek? Jedna. Jedna. Ještě jednu sekírku. Šup. Tak jim to pěkně naekvipujeme. Takže takhle. Jedna, dva. Hotovo? Hotovo. Super. Tak, tady bych to možná jako i takhle zatím zadělal, jen tak jako provizorně. Aha, to takhle nezaděláme vlastně. Dá se vlastně tady ta hlína postavit i tak, aby byla takhle barevná? Nedá. Jejda, nazdar, klíči vaši liší. Unga! Unga! Nemáte hnízdo, tady v rožku zase, jo. A víte co, to hnízdo neničte, hoši. Necháme si tady chvilku, si budeme krysy pěstovat. A, tady na nás jde další zomboň. To není zomboň, to je ta, jak se to jmenuje, mumia. Ona má docela sílu jako, ale máme větší. Hlavně víc trpaslíků, haha. Yes, další trpaslík. Počkáme si, s čím přijde, jaký bude mít equip. Absolutně žádný, takový turba na hlavě, ne. Oh my god. Takže uděláme to, že si rovnou přikraftíme jedno tohle. A au, došel nám kámen, zde. Tak stěžíme tady to. Tak, počkat, rovnou mu to equipneme, aspoň ten krumpík, ať jako může pomáhat jim. Tak, super, hele, penízky už nám z toho padají i. To je taky superový, protože penízky se potom budou hodit. To pojďte se, jak tady vobří ale dolů, jo. Ty tak se tady budou blbě hledat ty dungeony potom. To bude něco, tohle to kolo bude navíc hodin, než ty předchozí dvě. Tak, tady máme toho mumiak. Co je tohleto tady? Kde se to tady vzalo? Tam asi postavili nějaký ty, nějaký kostové. A proč tam lezete, když potřebujete spinkat, kluci? Máte si ji vyspinkat nejdřív, ne? Tak, zabijem krysy, z těch je ta první maso. A za druhý je z nich důležitá věc a to jsou kůže. Protože brzy tady budeme za chvilku moc mít už prakticky za chviličku. Jsem trošku přehnal to za chviličku. Leather armor a tam budeme potřebovat ty kůže fakt hodně. Tak, teď se už dostáváme pomaličku ke cookingu. Já tady vykraftím jeden ten stůl. To je důležitá součást hry. Protože na stůl se servíruje samozřejmě jídlo. Které potom naši trpaslíci budou dlabat. Tak, stůl dáme třeba sem a sem. Nesmím toho na stole dávat moc, protože to krysy potom zdlabou za ně. Co tady napadne ti, co? Kde? Kdy? Nic, dobrý. To je docela pěkný, jak je ten svět plochej oproti těm předchozím. To bylo vždycky takový hornatý obludy. A tady to docela roste pěkně, ale to dříví. Jediný, co bude muset vždycky prostě používat portál na to, aby jsme mohli pro dřevo.
A tady roste dobře tady v těch oázách. Tady to vypadá jako, že to je, kdyby tady byl aktivní takový ten spell, co máme my na růst dřeva. Protože vidíte, tady to není a tady to neroste tak rychle. Tady napravo taky někdo, když máme uhlí, železo. Dobrý. Tak jo, mě zajímá, co je tady v té váze, takže se nepodívám do té vázy. To je docela ale daleko, co? Já nemůžu ani vyslovně na tu pyramidu hodit? Aha. Interestující, interestující. To by mě zajímalo, co nás tam bude čekat v té pyramidě, lidi. Jsem to chtěl sice nechat na příští, ale jsem zvědavý člověk. Low health. Kdo chce jít spát, tak se běžte schrupnout a zbytek tady pojďte těžit. Tu pyramidu, honem. Tak, a ještě jsme tam chtěli vycraftit tu jednu sekírku a ještě jeden key. Jeden key a jednu sekírku, prosím. Tak, equipneme. Ten nemá všechno, ano, ten má tu šavli. Je, já si zlomil šavli. Jestli pak víte, z jakýho to je filmu nebo pohádky. Je, já si zlomil šavli. No tak, ale pojďte tady už někdo to kopat. To je prostě stál a pak se portnul domů. Oh my god. Viděli jste to. To byla normálně past? A Warrior's Book, ten se bude hodit. Tak doufám, že tady bude ještě nějaká past, která jako na nás čekat. Tohle bylo hustý, ale jak se tam propadnula trpaslica. Nechoďte tak daleko, holky. My máme hlavně nějak moc trpaslic, ne? Jedna trpaslice, druhá, třetí. Půl na půl to je. Tři chlapi, tři holky. Tak pojďte tady už podívat, co tady bude v té váze, to mě zajímá. Normálně na ferovku mitr, lidi. Oh my god. Hustý. Normálně na ferovku mitril, ty kokso. Tady to nejde ani proskoumávat tímhle tímto, to mě trošku štve, ale. Co tady v té váze? Zlato. Haha. To je docela dobrý. A tady je nějaký bosák. A tam se mi nechce. Protože tenhle ten bosák, na to ještě zdaleka nemáme, to je jeden z těch závěrečných bosáků. No aspoň víme, kde je první bosák, že jo? Aspoň víme, kde je první bosák, lidi. To stojí za to vědět. Protože ten má potom ten recept na ten portál. Aspoň tady se tady funguje ten portál absolutně stejně jako v těch předchozích levelech, ale předpokládám, že ano. Tak, toto krásně vyšlo, akorát zmizli ty trpasíci. Ježiši Kriste, tady takovej krysí mor, vidíte to? Kolik tady těch hnízd je? Tady nahoře není hnízdo. Oni jenom vyskákali nahoru. Aspoň z nich je maso a kůže. Ne, ne, nekopat to, nekopej to. Jenom zabijej. Tak už jo, mohli byste je zabijet všechny. Sami, ani bych já vám to naklikával, co? Na jecky naběhnou hantumatou. A tady máme hned jednoho pana Bůvola. Je, na hlíně rostou normálně stromy klasicky. Tak to si tady uděláme víc hlíny, lidi, ale. To si tady uděláme bohodně víc hlíny. Tohle tady vytěžíme, dáme místo toho písek. A uděláme si tady hliněnou tu plochu. Uděláme tady si normálně svoji vlastní hliněnou plochu, aby jsme tady měli dost stromů. To je docela štěstí, jsem tohle zjistil, že sam svojevolně rostou na té na hlíně. Je, ona zase ten písek nejde stavět, aniž by pod ním jiný písek byl. Jo, aha. Tak počkej, tady si takhle uděláme cestu, ať můžete tam chodit zatím. Vidíte to, na ta zeď nejde. Jo, ono to nejde postavit, dokud tam není na tom jakoby blok, na kterém to bude držet. To je mazec.
Tak, teď tady. A teď tady takhle. A už tam můžete potom chodit, hoši, ne? No jo. A nahoru si pěkně dáme hlínu, uděláme si takovou hliněnou plochu. Aby nám tady rostly stromečky. Protože tady jinak bude s tím dřevem velký problém kvůli tomu, že jsou tady prostě ty oázy tady takhle vzadu. Hlavně tato, tady jako bude dřeva dost vždycky. Protože tady je podle mě nějaký růst, nějaký kouzlo na růst, jo. Takový to, co máme my potom. Ale jak říkám, problém je, že vždycky budeme muset portál a budeme mít potom málo many. Holky, ty jo, to celá blbý, že se tady takhle prostě seknete proti sobě, no. Tak. Ona bychom mohli vyplnit i tady tu děuru, co? Vyplníme i tuhle děuru, tohle vytěžte. A vyplníme i tuhle tu děuru pískem a, tak, a zrovnáme to tady takhle do roviny. Jejda. O, nevadí. Jsem tam mohl hodit na pozadí písek. Má se i za to. Tam zapadala chudinka pískem, ne? Tam klidně nechám to, tu zeď. Tak. Tak, dejte tady písek, šup. Písek říkám. Blbý, že na ten písek tady fakt úplně totálně platí ta gravitace, protože se s tím bude, no tak je to logický, že jo, v reálném světě taky. Ale, že se bude prostě blbě potom to stavit s ním, jo, kdybych chtěl postavit nějaký písečný hrad a tak. Uvidíme, třeba tady budou nějaký speciální písečný bloky, se kterýma se bude dát stavět. Tak, trošku to tady zarovnáme teda. I zase na druhou stranu, pokud tady odtaď bude portál, tak by ty moby nemuseli skákat nahoru. Uvidíme, odkud bude portál. Přímý smůle tady bude zprava. Sadíme se, že bude zprava ten portál. A jako my jsme ještě nestihli prakticky nic udělat, jo, my nemáme ani luky, nic prostě, luky jsou až tady. Nemáme ani armor pro ně. Kolik máme vlny? Jednu. Jednu vlnu, slovy jednu. To znamená, že můžeme udělat kolik čepiček. Je, počkej, my můžeme vlastně udělat čepičky, ty čepičky nestojí to, ty stojí vlastně lísteček. A ne, jsem si myslel, že stojí čepice ty provázky. Tak čekej, šup. Ne. Takhle. Ty turbany, ne jejich. Tak, super. A ještě tam bylo něco? Backpacky. Ty budou saky potom hodit určitě. Tak, co odkud půjde portál? Zleva. To je docela daleko je ten portál, nebo se mi to jenom zdá? To si děláte srandu, že hned při prvním portálu jde oko. To jako fakt? To jako real lidi. Víš, to voko je šíleně silná potvora. Tak to umřeme. To umřeme, to vám říkám na rovinu. To je jako docela hard, to, že to je první portál teda. No, už tam trpasici jako umírají u prvního moba prakticky. No totiž ty trpasici lezou dolů, blbci zase. No, kdyby nepadali dolů, tak to je docela datelný. Hele, ale hele, pojď. Nebojte se, hoši, nebojte se. Zapte tyhle ty dlouštíky a půjde to. Už nemá potom co vylít nahoru, kde zůstalo to oko. To oko se nám seklo v té mezeře, yes! Tohle ještě. No mé, hele, běžte se v pohodě vyspat, teďkon, no stres. Tohle jsme zvládli docela braburně. To oko má docela dost hápeček, jako to se musí nechat. Uděláme tady takovýhlech pastí asi víc. A na obě dvě strany. To je dobrý nápad, ty, udělat tyhle ty pasti takhle. I když bude se to blbě kopat, ale to nějak vádám, to nějak dáme, to bude dobrý. Ono tam uvízne dost těch mobů a oni potom zmizejí za rozbřesku. Tady jdou zase moby tady z nějakého toho hřbitova, ty bychom mohli zničit ty hřbitovy tady. Ty moby z toho potom chodí v noci, to je otravný.
Jak tady dadinka je, hele. Tak je, pojďte sundat, než to zrozbije ten. Ha, oni schořili akorát. Ha, blbý. Blbý mob. Blbá mob. Tak, ty konale, kde to zarovnáme a kde uděláme ty pasti? To oko nezmizelo ještě. Už. Prostě nejideálnější případ, že ty moby se ke mně nedostanou, když tam uděláme spoustu těch dír, to je dobrý nápad, ale to je dobrý nápad, lidi. Já teda nevím, kde se ten portál objeví tady, ale vzhledem k tomu, že tady se objevil až zatím, tak se tady objeví tady u toho baráčku někde. Takže já bych to viděl tak, že uděláme děuru tady. Možná, že bychom mohli, a mě dochází písek. Nečekal bych, že tohle řeknu, ale dochází mi písek. A abych to nemusel kopat tak hloupě složitě, tak to uděláme takhle. Budu mít méně práce s tím kopáním, že jo. Protože když si vykopat díru dva hlubokou, tak musím vykopat takhle do trojúhelníku, pak to sem vrátit. Takže tohle je jednodušší řešení. Co, kde se co děje? Co je na ten velký škaredej? Uteč, umřeš! No tak, ale zapte ho už. Tak a my zase nahráváme skoro 22 minut, lidičky. Takže já vám děkuji za to, že jste se dívali na tohle videjko. Přeju vám všem, ať se máte úplně co nejlíp. Úplně krásný den, ať máte. A budu se na vás těšit u některého z dalších dílů ze série Craft the World. Zatím tedy čau čau ahoj a já tady za kamerou trošičku dodělám tady ty naše pastičky. Mějte se fajnově a zdarec, ahoj. Akorát jsme dostali další část, tak se mějte, zdarec.